Tak, já vám teď ukážu, jakým způsobem nainstalovat Windowsy, pokud máte na základní desce zapnutý RAID a Windowsy nemají ten ovladač už ve výchozím stavu. Standardním způsobem, zatím postupujeme, nebo je dáme nainstalovat a nejspíš nám to teď ohlásí, že to nenašlo žádný pevný disky a z toho důvodu je potřeba dát instalačnímu programu ovladače. Ano, skutečně to říká. Takže já vezmu plošku, na který mám ty ovladače, mám to do počítače. Díváme se, jestli už jí to vidí. Ano, už jí to vidí. Tak. Ovladače jsem si připravil sem. Měly by to být intelácký ovladače. Skutečně to tady nějaký intelácký ovladače našlo. Pokračujeme. Ono si to tyhle ty ovladače načte a v tuhle chvíli, nebo poté, co si je to načte, mi to řekne, že už to našlo disky a uvidím tam to SSDčko a ten RAID. Vždycky chvilku trvá. No, a je to. Máme podmínky a už to tady vidíme. Máme tady jednak tenhle ten standardní pevný, tohle to je ten RAID 1 a tohle to je SSDčko. Takže já to nainstaluju na to SSDčko.